Jirgliku, těsná porážka. Těsné zápasy, jeden jak druhý. Ale asi jste hrozně chtěli vyrovnat, jak těžký zápas to byl, abyste navázali na ten předchozí. Jo, tak těžký zápas to určitě byl a nejenom tenhle, i ty předešlý samozřejmě, ale rozhodou maličkosti a to štěstíčko, no a bohužel se to zase k nám dneska nepřiklonilo. Vyvíjí se ta série nějakým směrem, měl jsem pocit, že první i druhý zápas byl mnohem otevřenější, teď už si oba týmy dávají větší pozor na tu defenzivu, aby tam nebyly breakové situace. Říkám, je to o chybě toho druhého týmu a kdo jich udělá v tom zápase víc, tak ten prohraje. Bohužel dneska tam zase spadl takový dá se říct náhodný gól, ale to v playoff to tam tak padá a říkám, musíme věřit a doufat a makat stejně, jak makáme a věřit, že to otočíme. Bylo to hodně o tom prvním gólu? Jo, já si myslím, že určitě, tak většinou ten tým je vždycky, jak dá se říct na hrušce, že dal první gól nebo jako na koni a bohužel, my jsme nedali žádný, oni dali jeden a vyhráli, takže o tom to jenom. Asi obrovská škoda té situace, která přišla vlastně po tom, co jste inkasovali gól, vy jste začali ještě víc makat a snad více než 2 minuty jste Pardubice nepustili z pásma, dokázávali jste prostřídávat, tam jako by ten vyrovnávací gól visel ve vzduchu. Jo, je to všechno hezký tady tohle, ale můžeme tam držet klidně tři třetiny, ale pokud nedáte ten gól, tak nemůžete vyhrát. Je to čím dál těžší se dostávat do toho slotu před soupeřova brankáře? Jo, mají velký silný beky a hrajou dobře ten přebrankový prostor, že to máme složitě sem dostávat, ale věřím, že se tam dokážem uvolnit a vstřelit zase nějaký gól. Co říkáš na atmosféru, která provází tuhle tu výjimečnou, historicky výjimečnou sérii? Jo, tak atmosféra je fantastická. Užívám si to, je to něco nepopsatelného a ty lidi nás ženou dopředu, pomáhají nám a jsme rádi za to, že tady jsou. Abyste si to užívali ještě o něco déle, tak musíte vyhrát v Pardubicích. Co pro to udělat, co na ně vymyslet? Něco si určitě řekneme, vymyslíme a věřím, že to vrátíme zpátky tady do naší haly. My budeme věřit taky a budeme držet palce, ať se to povede. Jo, díky moc.